Takže ahoj. Takže budeme hrát hru, kde jsme ji u hodně youtuberek a bude to hra... Hlavně, jakože jsme na něj koukali u Helgiho, No. od toho jsme se jakože, nevím, jak to mám říct. Inspirovali. Inspirovali. Tak a bude to hra o dezírání zrtů, takže moje kamarádka Štěpa si něco pustí do sluchátek, nějakou písničku a já řeknu nějakou větu nebo nějaký slovo, to je jedno, a ona ho musí uhádnout. Takže to zkusíme, jestli budu slyšet s tou písničkou. Takže trpíš demencí. Já vůbec neslyším ani slovo, já vidím jenom jak, já to trochu slyším, já vidím jenom jak hejbeš, jako No, takže. to. Tak můžu. Trpíš demencí. To bys měla znát, to ti říká každý. No, pustám. Trpíš demencí. No, vím. Trpíš demencí. No! Teď ty. Hraje ti to? Ještě jsem, jestli ti to hraje. Jo! Tak dělej. Mám randa rendu. Co to máš? Mám ráda. Nějaký blá, blá, blá. Mám ráda rendu. Co? Mám ráda rendu. Ti neslyším. Mám ráda rendu. Máš ráda rendu. Nemám ráda rendu. A počkej, já to musím stopnout. Ty vole. Takže já si tam takhle dám jinou písničku. Dělej. On to je hrozně pomalý, víte. To je kvalita. Samsung. To trapný ticho, stopni to, prosím. Tak, můžem? No. Tak. 333 stříbrných stříkaček stříkal 333 stříbrných řek. Co? 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných řek. Znova. 333 Neřvi. Normálně. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 333 stříbrných řek. Já nevím. Tak si to stlum. Já už vím. 333 stříbrných stříkaček stříkalo přes 3333 stříbrných střech. Aha, myslím, že tam je 303, to nevadí. Aha. Tak Jo, tak mi to dej. Dej mi to, vole. a prosím, vydám jenom písničku. Ne, nech to tam už to. Nech tam to. No, může. Už to tam. Do pípy. Hraje to. Ne.
Mám ráda buzíky. Co? Mám ráda buzíky. Co? Mám ráda buzíky. Mám ráda šušu. Co? Já Co jsi nevím. říkala? Mám ráda buzíky. Já nevím. Ten začátek jsem měla dobře. Mám ráda buzíky. Mám ráda pusíka. Mám ráda buzíky. Mám ráda buzíky. No. Čekej, já tam pustím jednou písničku. Tak tohle bude poslední. Ne, potom ještě ty jedna. Tak ještě jednou já. Počkej. Tak, Čekej. tak. Používáš voňavky? Používáš voňavky? Ty. To slovo. Používáš sloňavky. Co? Používáš sloňavky. Voňavky. Já nevím. Vím, že je používáš. Používáš. Voňavky. Používáš. Voňavky. Používáš slonovky. Voňavky. Volavky. V-O-Ň-A-V-K-I. Voňavly. V-O-Ň-A-V-K-I. Používáš voňavky. No! To trvalo. Tak ty to Já nejde. jsem rvala, ne nějak. No. Dobrý, používáš voňavky. Poníci mají rádi duhu. Poníci mají rádi duhu. Poníci mají rádi duhu. Poníci mají rádi duhu. Ne, Co? to je moc málo. Co? Poníci mají rádi duhu. Nemůžeš. Poníci mají rádi duhu. Voní ti. Počkej. Poníci mají rádi duhu. Voní ti porožky. Poníci mají rádi duhu. Poníci mají rádi tu. Jo. Jo. No. Tak jo, pro toto video to bylo všechno. Čau. Ahoj.